Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Řada našich měst a obcí má své partnery v zahraničí. Jejich cílem je blíže se navzájem poznat a navazovat nová přátelství. Partnerským městem Janovic nad Úhlavou je Arach. Tato dvě města se pravidelně setkávají a spolupracují. Jejich společnou akcí je i Bavorsko-český večer. Dobrý den, nacházíme se v Arachu, v jezerním parku, v krásném prostředí, v bavorské vesničce, ve vzdušných lázních. Ja, das ist heute der fünfte bayerisch-böhmische Abend hier im Aracher Seepark, aber die Partnerschaft mit unseren Freunden aus Tschechien dauert schon. Tato akce se koná již po páté, ale naše přátelství s městem Janovice nad Úhlavou trvá již déle 10 let. Tehdy 2009 byla podepsána naše partnerská smlouva. Ja, wir laden Sie heute schon ein für nächstes Jahr zum bayerisch-böhmischen Abend. A my tu máme muziku z Chocka, máme tu bavorskou muziku, dechovou muziku, taneční soubory. Na setkání mohli přítomní ochutnat české pochutiny, které přivezli hasiči z Janovic nad Úhlavou. Snažíme se ukázat našim českým partnerům, že i naše speciality jsou výborné, jako bramborák, klobásy, děláme i malý koláče, chodský, malý koláčky. No, snažíme se jim ukázat, že máme i dobrý věci u nás. Snažili jsme se jakým způsobem prezentovat bramboráky a podobně. U Němci říkají ryči, klobásy 15 kg a krásný staročeský buchty nám snědli 80 buchet za hodinu. Takže myslím, že jim to velice chutnalo. Der nächste bayerische böhmische Abend findet statt im nächsten August. Pozvání platí pro všechny na další bavorsko-český večer, který se bude konat určitě příští rok uprostřed srpna. Dankeschön. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdraví a posílat pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.